Koho tam máme? Máme tady Severočecha Michala, 22-letýho. A jak si říkal Moloko, já bych dneska dal tak pětky Moloko do ruky. Teďka mám na ně chuť. Pětky Moloko? Mm. Aha. Jako ňadra. Hele, Michale, jak ty seš na to? Máš radši velký nebo malý ňadra? Tak čím větší, tím lepší, ne? Jo, ale musím mít aspoň trošku držet, viď? No, tak nesmí jako... to být takový ty rozklepaný. Hlavně mačkat, no. Mačkat. Dobrý, hele, Michale, já vůbec jsem tě nestačil ani zpovídat, než jsme šli do živýho stupu. Kdo má problémy u tebe, jako v tom vztahu? Ty seš dřív hotovej, nechce se ti souložit dál, nebo jak je to? Vysvětli mi to. No, ale to je jak kdy, protože když... Máme na to minutu, upozorňuji. Máme na to minutu, tak já budu rychlejší. No, rychle. Jako v tom sexu. Jo. Hele, když prostě páka jednu prdelí, tak no. Prostě je to občas venku vymalováno, ale jsou dny, kdy prostě se půl hodiny neudělám a pak ještě jednou a pak ještě jednou a pak ještě jednou a trvá to 4 hodiny, viď, jako. Jo, takhle, takže... Je to různý. No a partnerka co na to říká, jako pozná to na tobě, když ty budeš rychle, když pomalu, dáváš jí to nějak najevo? No jak ta partnerka, že jo? Ty jo, ty to střídáš. No tak já mám takový 3 stálice a... Tři stálice. A teďka mi řekni, když máš po každý jinou, nebo máš ty 3 stálice, ale s každou ten orgasmus tvůj trvá stejně, a nebo to záleží na té ženské, na té chemii, zkrátka. Třeba já budu Alena, jsem 15 minut. Božena, trvá mi to půl hodiny. Zora, trvá mi to hodinu a půl. Máš to takhle nějak rozdělený u těch bab? No, tak spíš to na minuty, no, ale jako na minuty. Jak ti to trvá, tak jako tak je průměrná doba tvojí soulože? Ale tak kdybych to zprůměroval úplně všude, tak já nevím, těch to první čísílko těch 10 minut. Já jsem se léž řekne 10 vteřin. To už by si by jak Luděk hrzal. No a... To byla krize. Dobře, tak 10 minut. A to musíš být hodně... Hele, a zkusil jsi někdy třeba, když jsi měl nějakou peknou partnerku, jo? A bál jsi se, že vybuchneš, jako že vystříkneš strašně brzo. Řešíš to nějak, nebo neřešíš to nějak? Já to neřeším, já to prostě pustím vedle a jdu na novou. Jo, a co když ona nemá antikoncepci a ty nemáš gumku?